Milí přátelé, chtěl bych dnes vám sdělit svůj názor týkající se tzv. Uprchlické krize. Tato krize zatřasla de facto se celou Evropou. Nejenom z politiky, ale s náma, s občany. Původem této krize je ta skutečnost, že Turecko v součinnosti s Saúdskou Arábií a s Katarem v roce 2011 zasáhli společně a neoprávněně v rozporu s mezinárodními zákony do vnitřních záležitostí Sýrie. Neříkám, že sýrský režim tenkrát byl demokratický, ale to nedávalo právo ani Turecku, ani Saúdské Arábie, ale ani Kataru, aby tam poslali zbraně, aby umožnili, aby všechny islámští fanatici z celého světa, to znamená z Ruska, z Anglie, z Francie, z Německa, přicházeli do Sýrie přes Turecko a Turecko se v součinnosti s Saúdskou Arábií a Katarem je ozbrojili a způsobili občanskou válku v Sýrii. Důsledkem té občanské války pochopitelně bylo to, že civilní obyvatele, aby mohli přežít, museli opustit svoje domovy. Část těch civilistů odjelo do Libanonu, další část do Jordánska a kolem 2,5 milionů občanů ze Sýrie museli přicházet do Turecka, protože Turecko má se Sýrií nejdelší hranice. A dnes Turecko tyto lidé využívá, lépe řečeno zneužívá, k vydírání evropského kontinentu. Podmiňuje svoje podmínky, snaží se získat finanční prostředky z Evropy a snaží se Evropu donutit k ústupku. Ale tak, jak je známo, vydírání nemá konec. Jakmile Evropa učiní první ústupek, tak Turecko určitě přijde s dalšími požadavkami. Třeba dnes Turecko po Evropě chce, aby turečtí občané mohli pohybovat od října tohoto roku po Evropě volně. Od samého začátku kritizuji politiku evropských politiků týkající se uprchlické krizi, protože mimo jiné je důvodně podezřené, že mezi těmi uprchlíky jsou zástupci či členové ISIS, kteří přicházeli do Evropy, aby mohli destabilizovat celý kontinent. O tom jsem napsal již začátkem loňského roku. Bohužel ani ten můj článek, který byl uveřejněn v Parlamentních listech, nepřitahoval dostatek pozornosti. A následně se stal první útok těch ISISáků v Paříži a následně nedávno ten druhý útok. A jak se ukázalo, bohužel já jsem měl pravdu, bohužel tyto útočníci přicházeli do Evropy mezi těmi uprchlíky. A je na nás, na občany, abychom donutili svoji vlády, aby učinili patřičně účinné kroky proti těm takzvaným uprchlíkům a učinili patřičné kroky vůči Turecku, které tuto situaci zneužívá, tak jak se lidově říká, že to není hezky. Evropa si nemůže nechat vydírat ze země, která není demokratická, která ve všech těch otázkách hledá jenom jeden úmysl. A sice neoprávněně získat jak finanční prostředky, tak i politické výhody. Ale Evropa není dojná kráva Erdogana.
A je na nás, na občany, abychom tlačili, abychom stále apelovali na svoje politiky, aby přestali ustupovať, aby konečne vytvořili nejaký koncept. Nejaký společný evropský koncept k této otázce. Děkuji vám.